Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady, pravidelný páteční vlog. Úplně ze startu. Některý oduševněný komentáře, hlavně třeba pod reakcí na řepu. Jo? První. To, že jsi to našel na Wikipedii, neznamená, že to víš. Omyl. Nenašel jsem si to na Wikipedii, prostě to vím, jenom jsem dal aspoň nějaký relevantní náhled, abyste věděli, že něco jako přírodní glycerin prostě neexistuje. Kdybych nevěděl, že je to rostlinný glycerin a myslel si, že je to přírodní glycerin, tak to v životě nemám šanci najít, protože když dáš hledat přírodní glycerin, tak je to přírodní glycerin prostě nenajde. OK? A úplně stejně mi někdo komentoval ještě, hele, zbytečně slovíčkaříš. Každý přece ví, o co jde. Ne, neví. Proto spousta lidí říká, hele, jsem nováček, potřebuju poradit. Jsem začátečník. Ne, neví. Prostě neví všichni, o co jde. A že bych zbytečně slovíčkařil, ale když budeš v Dánsku říkat Norsko, tak tě učitel pošle do píče. To je vysoce pravděpodobný. Když budeš rohlíku říkat chleba, tak budeš za debila. No a když budeš rostlinnému glycerinu říkat přírodní glycerin, tak budeš za úplnýho kreténa. V pořádku, to není slovičkaření. To je prostě oprava chyby. To je oprava chyby. Na to stačí říct dík, sekl jsem se. Tak jako já jsem to udělal ve spoustě případů, když mě lidi opravili a řekl jsem děkuji a jsem rád, že mám nějakou novou experience, nějakou novou zkušenost, že jsem se něco nového přiučil. Ne. My se budeme urážet a dělat nafučený, protože jsem si dovolil šáhnout řepičce na obočičko. Si děláte prdel, ne? Jestli ho máte potřebu takhle zhájit, tak prostě mu běžte podkuřovat, běžte za ním, nelezte za mnou. OK? Toliko ke Kenstru na začátek. Stačilo. Komentáře téhleté, z tohohle stupidního levelu. Takže to neví, že ble, zbytečně slovička říš a ble, si prostě strčte do prdele, nebo ideálně. Běžte s tím kompletně do prdele. Hotovo. Teď normální čas pro normální lidi, co to mají v hlavě relativně OK. Co jsou švihlí takovým tím správným způsobem, normálním způsobem. Super účast na streamech. Hrozně se mně líbí koncept toho, že jsme nahodili vlastně unboxingy, ochutnávky a různé testy a osazování na streamu. Což vás baví, že je evidentní, protože prostě to je 120 lidí online a pokec k tomu a všecko. Zároveň to nahrávám a pak to v sestřihu házím na YouTube. Tohle je koncept, který se líbí i vám na YouTube. Takže absolutní paráda, tyjo. Což je prostě něco neskutečného. Jo. Wow. A mě to baví. Mě to neuvěřitelně baví, protože já vlastně takhle udělám dvě práce v jednom. A to má něco do sebe. To má takový ten správný time management, jo? Že to nemusím dělat dvakrát třeba, nebo třikrát, nedej bůh, že jo? No občas je přitom hrozná hlína. Takže hej, paráda a děkuju moc za účast na obou dvou platformách. Dneska večer taky bude stream. A mimochodem, když na to navazuju, tak ještě po tomhletom videu, protože tohleto video bych chtěl, aby bylo relativně krátký, bude větší patronský video, kde některé myšlenky rozvedu víc dopodrobná. A pokud mě chcete podpořit, tak www.patreon.com/Godwin něco. Hoďte na to vočko, budu za to obrovský rád. A vlastně s tím zároveň zrušil jsem Buy Me a Coffee a přešel jsem na TP Stream platformu, která mi umožní ukázat Donate Matter na streamu, přímo funkční Donate Matter a ukázat ho i vám, když byste měli zájem o nějaký dárek, kolik už z toho dárku je vyzobaný. Protože dárky děláme tak, že kdo přetočí Donate Matter, dostane ten dárek. Jo? A teďkom zrovna je tam Decodes, Fine Modes s limitkou od Husser Vapeů, což si myslím, že je taková poměrně zajímavá hračka na velmi příjemný a velmi, velmi luxusní vape. Když máš potřebu podjíždět, tak si to užij. Šašku. A... a co ještě? Co ještě mě napadá? Večer jsem říkal, že bude stream. Co bude příští týden? Příští týden bych hodil oko na nějaký podík, třeba to Nano 2, malinkatej drak, Vupu drak Nano. Ano, je to tak, je to tak. A pak bych hodil oko zase večer při streamu
s piplačkou na ten Mazer, s úžasňováč, který má fantasticky vychytaný vzduchy, a vyzkoušíme si, jestli to bude OK, jestli to bude zajímavý, nebo jestli to bude prostě jako kýbl nudy a nebude to za nic stát. Je ten borec je úplně vypatlanej, tyjo. Bože Kriste, kde se tyhle ty lidi na silnici berou? To je neuvěřitelnýho něco. Bezohlednej. No nic, no, to je jedno. On tam kličkuje za mnou, tyjo, jak hyperaktivní Mišo Hrys. Zleva doprava, snaží se předjíždět. Ušetříš 10 vteřin, ušetříš půl minuty. No, anebo ušetříš taky celý život, že? Tak, a ochutnávka, pokračování, vůz, další čtyři příchutě. Ty další čtyři příchutě, myslím, byly ještě horší než ty první čtyři. Jo, jakože fakt, fakt ne dobrý, fakt ne dobrý. To se nepovedlo. To je prostě jako OK, lidi, nemám, co bych teď k tomu víc řekl, loučím se s váma. Tak, prosím, maminko, ráda se stalo. A vy mějte krásný víkend, pohodovej. Jako mělo by být chladno a kde co, ale svítí nám sluníčko, ale prej po půlce republiky padá sníh. Tak uvidíme. Třeba i nám na víkend napadne. A prostě si to užijte po svým, mějte se co nejlíp. Rozmazlujte se. Rozmazlujte mě, já budu rozmazlovat vás, OK? A tím se s váma loučím. Takže čus!